Chceš utíct z boje? Cože? No koukáš všude kolem, jako kdyby se zbál, že někdo uvidí, jak dostaneš na prdel. Vtipný. Já čekám, že mě tady někdo vyzvedne. Doufám, že neběhem hry. A tvoje nová samička. Jak to s ní pokračuje? S Anou. Myslíš Anu? Minulej týden to byla Anna. Co si děláš? Máš jich víc? Anna je prostě... Jde to s ním dobře. Tak mi to hlavně neposerte, až přijde. Neboj. Není plácnu po zadku a olíznu ouško. Nebo obráceně? Vole, starý. No výborně. Nebej toho zvuku, málem jsem zapomněl, že je tady. Proč ho sem vůbec taháš? Tak za prvé máme no Petr. Za druhý je to kamarád, právník. A za třetí prostě ho zajímaly ty naše podvečerní srazy, tak jsem ho vzal sebou. No v tom případě proč ty mu děláš obhajobu? Mluvit snad umí, ne? Tak. Ty nohy. To je Anna. Ferry. Dobrý den. Jan Ferdinand. Moc mě těší. No a Petr. Ahoj, Petře. Ahoj. Dobře, dobře. Tak to by stačilo. Půjdem? A co naše hra? Petr to vezme za mě. Srabe. Co tam zase vidíš? Dala bych si co je? Jsem snad zločinec, že je nemám ráda? A ty bys nechtěla rodinu? Miláčku, já se mi to nerozněžňuj. No co, s dětma prostě ženská ztratí veškerou svoji svobodu. Přijde o postavu, o kariéru, jenom utírá dětem prdele. Kdybych měla tři fakany na krku, tak by si z mě ani nevšiml. Turka? Na co máš dneska? Co dneska podvrhujem? Počkej, ty bys jako chtěl děti? Teď? Každou chvíli tě v práci povýšuje a ty bys chtěl všechno investovat do dětí. Chci všechno investovat do tebe. Takže nechceš děti. Chci tebe. Teď a tady. Počkej, nech mě dát si aspoň to kafe. Slíbila jsem Evě, že dneska zajdeme na nechty. Už mám šílený. Navíc mají nějakou lehkou krizi s Dušanem. No, popravdě už jenom to jméno Dušan. No, promiň, miláčko, jak to si dneska nechá říkat Dušan. Já bych s ním nevydržela ani minutu. A slyšel jsi ho někdy? Prej, čo z bambus?
Tam je čas bambus. S tím by pochodil ta někde mezi gorilama v džungli. No. Gorila Dušan. Na co koukáš? Na tebe. Myslíš, že jsem hezká? Ne. Jsi překrásná. Jsi nádherná. Jsi sexy. Ale až probereme všechny ty její problémy, tak by ses mohl za náma stavit. Třeba kolem 6. To nepůjde. Hrajeme dámu s Ferim. Tak to jednou pustíš, se nezblázní, dědek šedivej. A má toho svého Viliho, ne? Říkal, že už ho dlouhou dobu neviděl. No, tak si zahraje sám se sebou, no. Nebo se někdo najde, miláčku. A víš, jak tě Eva vždycky ráda vidí. Tak půjdeme potom, až to dohrajeme. Co když chci dřív? Ty potvor. Tvoje potvor. A musíme ti na zítra pořídit novou košili. Víš, nějakou takovou tu nedbalé sexy. Teď, když s tebou bude šéf společnosti. Takže já mám kvůli ti trikoze skákat jako na si píska. Jenom dneska. Příště už zase v 6. Zklamal jsi mě, Peťane. Moment. Ne. Nesklamal. Já od tebe nic lepšího nečekal. Když já jí prostě neumím říct ne. Tak přestaň myslet ptákem. A ne se ti bude sypat z huby jedna báseň. A možná, že začneš konečně hrát, jak se sluší. A nevím, já se prostě nemůžu soustředit. To vidím. Co bys mi poradil? Jako zatah? Třeba. Táhni. Tak pojďte, pane řediteli. Přípitek! Pane řediteli! Přípitek! Dobře, dobře. Máte ho mít. Ale jestli se vám nebude pozdávat, tak si pamatujte, že jste si ho to sami koledovali. Ale teď vážně. Tuhle firmu jsem pomáhal před léty zakládat. Stál jsem u všech důležitých kontraktů a sledoval, jak se firma rozvíjí. Ale popravdě byly i chvíle, kdy jsem přemýšlel o tom, že se na všechno vykašlu a že budu raději pěstovat tulipány. Ale bylo i mnoho dalších chvil a momentů, které mi ještě tam pod zemí vykouzlí na tváři úsměv. A za ten děkuji především vám, moji drazí kolegyně, kolegové, mí přátelé, má rodina. Jsem hrdý na to, že jsem s vámi mohl pracovat. Ale znáte to, přijde čas, kdy to nejlepší, co můžete pro firmu udělat, je přenechat své místo mladým, ambiciózním lidem, lidem s vizí a neobtěžovat všechny ostatní svými přípitky. Takže, Petře, připijím na tvého dravého ducha. Na vás. Vy dál zůstanete duší této společnosti.
Tak na zdraví. Tak, ahoj. Hezký místo. A ten výlet. Díky. Můj otec si rád potrpí na detaily. Jo, to znám. A vy tady s otcem žijete? Ano. Chodíte sem často, slečno? Mhm. A dala byste si božskou manu všech makakovitých? Makakovitých? Copak jste, slečno, nikdy neslyšela o tajných libůstkách všech makaků? Ne. Ale asi proto, že jsou tajné, pane. No víte, makakové jsou velmi šikovné a údajně velmi inteligentní opice. Jsou mi novinky. No, samci poněkud agresivní si velmi rádi zakládají harémy. A hlavně, co se týče pářících rituálů a ovoce, tak meloun používají pro... To jsi vymyslel. Ne, věř mi, to vím docela náhodou. No dobře, a co to znamená? No, že jsem tak na půl makak. A nechtěl by si, můj milý polomakaku, ochutnat moje ovoce? No to bych nejraději hned, ale bávám se, že mě volají jiné povinnosti. A opičí rituály jiného druhu, zdá se. Tak jo, lásko, myslí na mě. Víš, jak je to, se štítem nebo na štítu? Omlouvám se. Co tady děláte? Přišel jsem vám říct, že na skvrny od melounu je nejlepší soda. Cože? Pane Akica, přišel jsem krást. Krást? Ano. Krást každým pohledem trochu z vaší krásy. Tady nemáte co dělat. Rozhlížíte se tu jako v galerii. Co na mě tak... Vždyť to máte dole... Dovolíte. Jste neskutečné. Je to škoda? Škoda. Nebo vlastně možná štěstí, že tenhle váš vesmír je tak utajený. Jak se vám daří s přítelem? Teď výborně. Kariéra se nám rozjíždí oběma. Mm-hmm. Tak rodinu zatím neplánujeme, spíš se budeme užívat. Máčko, pohodě, půjdeme. Už? No víš, já tě strašně chci. Ty jsi šťávka. Tak mě těšilo. Naschle. Naschle, no. Co to by bylo, prosím?
Tadáši, co je zase, co chceš? Mami, můžem si dát s Petrem závod? Ale to víš, jo, Tadáši, jasně, dáme závod. Ale za chvilku, jo. My si ještě chceme s maminkou chvilku popovídat. Ale já chci hned. Nech toho a neštvi mě. Běž si hrát chvilku sám. Co? Slyšíš? Ale víš co, mám nápad. Zatím by si mohl nakrmit tamhle z té kačeny. Co? Já. Tak utíkej. Já už nemůžu. Proč jsem si zrovna já musela vzít takový hovado? Předtím po mně ani nevzdech. Děti mu taky byly ukradený. Ubožák. Třeba jednou jsem měla z práce, byla jsem příšerně utahaná. Překlopila jsem to na střechu, tak mu volám, co se stalo, ne? On prej, jak je na tom auto, chápeš? Teď se zajímá, kde je ten Petr, slyšíš? Teď se stará. Tomec. No a co ty, co jsi mu na to řekla? No. Řekla jsem, že si někdo na koho ani ve snu nemá. Jsi měla. Jenom, že on prej, že mi ty papíry nepodepíše rozvodový a taky říkal, že se na tebe někde počká. Co to nevadí, Lení. Ať si počká, no tak se aspoň seznámíme, ne? Konečně. Co? Neblázni. Kdybych nesnesla, kdyby ti nějak ublížil. Lení, hele, já si myslím, že byste u něj dál zůstávat neměli. Kor s těma malýma dětma. Minule jsi mi říkala, že tady v Praze máš maminku, ne? Že má tady byt. Jo. No, tak byste se k ní mohli odstěhovat, i s malejma. Co? No tak nakonec mi asi ani nic jiného nezbyde. Krásně voníš. To je stejně zázrak, že jsem tě potkala. Já jsem žila s chlapem, který řešil jenom to, jestli má navařeno a uklizeno. No, ale už nechci o něm mluvit. Promiň, dej mi pusu. Tak co, šampione, dáme závod? No, pojď. Teď nevím, komu mám fandit. Mě, mami. Tak pojď, ale tady odsaď vystartujem, jo? A poběžíme tamhle k tomu závradlí. Jo. Jo? A máma bude rozhodčí. Spravedlivý rozhodčí. Hele, nezajdeme ještě k tobě na chvilku. Malým pustíme pohádku, co? Tak pánové, připravíme se. 3, 2, 1, start! Tadáši, utíkej! Rychle! Tadáši, do toho! Ho prostě nech čekat! Nějaký dědek je ti přednější než já. Já jsem ti dobrá akorát tak na to, aby si se mnou zašukal, že? Ale to, co chci já, to je ti úplně ukradený. Není mi to ukradený. Jestli ti to není ukradený, tak se na něho vyser. Víš přece, že? Bude tam i Pavlína se Šárkou, co jí mám říct? Co jí mám říct? Petříček si hraje dámičku na náplavce, víte, je to dětinský, je to ubohý. Já jsem jim slíbila, že přijdeme spolu. Ale víš přece dobře, že jediná věc. Přesně, teď si to řekl úplně přesně. Jediná věc, na který ti záleží. Ale že já budu vypadat jako naprostej idiot, to je ti úplně jedno. Hlavně, že jsi pohrál s tím svým kamarádičkem Ferim. Ani nechci. Víš co? Tak si mu příště řekni i o sex, protože já už na tohle nemám. Já jsem ti říkala týdny dopředu, jak je pro mě důležitý, aby jsme na tu přehlídku šli spolu. Rozumíš tomu, že na tom závisí moje kariéra? Přání. Fajn, takže já jsem ještě za hysterku. No tak. Nech to. Nesejdem. Nesahej na mě, ty si letím svým dětkem plesnivým.
tak, miláčku. Já přece vím, že to je pro tebe důležitý. Teď se vidíte každý týden. Já jsem si myslela, že by si dneska vzala ty modrý šaty, co je máš tak rád. A nic pod ně. Chtěl bys? No tak to znamená, že budu muset dát Ferimu košem. Máš mě rád? Rád? Já tě zbožňuju. Myslíš, že jsem hezká? Já si myslím, že jsi ta nejkrásnější ženská na světě, kterou jsem kdy potkal. Já tě miluju. Sakra, sakra. Teď bych hrál nejradši dvakrát za sebou. Jen si posluš. No počkej, ale to bych tě zničil. Tak to zkus. Dělej. Ty máš nějaký tah v záloze. Ty ho se bojíš. Máš moje požehnání. Něco skrýváš? Ne. Já jsem na rozdíl od tebe čistej jak lilie. Tak dělej, ukaž se ty, Einsteine. Ne, nechci. Vidíš, někdo ti konečně tu tvoji chamtivost požehná. A co uděláš? Sekneš se přes prsty sám. Ty tak máš v záloze. Svíš mi řekni, jestli tě těší porazit někoho proti všem psaným i nepsaným pravidlům. Počkej, ale sám si přece říkal, že... Není důležitý, co říkáš, ale co děláš. Znovu? Já se zlobit na svůj drink. Ježiš, jsi se jenom napila. Ty se děláme. Hele, neprovokuj. Ale Jaroušku. Říkám ti, nech mě. Co je? To si nemůžu napít jeho pití, nebo co? No. Co děláš? Co děláš, ty krávo? Tyhle ty horkokrevný klisny mám rád. No tak co? Znovu? Jo. Nehejbej se. Ještě dokončím, tak si tě pověsím pěkně ve svém pokoji. Na nějaký čestný místo. Počkej, na to, abych visel, jsem ještě dost mladej, ne? Tak si tě postavím. Ale jo, to by si mohla. A ohraničím si tě rámečkem. Chceš zlatej, umělej nebo bílej? To je jak u zubaře. Neboj, tohle tě nebude bolet. Nebude. Mě už to bolí teď. Teď mám záda jak paragraf. Já bych chtěl třeba vidět i tvoje další maleby. Tak si dáme pauzu. Nemáš hlad? Mám s sebou skvělý sandviče. Slečno, a vy sem chodíte často? Tak přes rok mám dost školu, tak není čas. A já koukám, že máte pokrm pro želvy sloní. Promiň, tak nechci s masem? No ne, v pohodě. Já jenom, jestli pak víte, slečno, co želvy sloní dělají při
rozmnožování. To nevím. Promiň se, idiot. Hele, já jsem o nás dvou přemýšlel. A mám dojem, že bychom tenhle ten náš společný vesmír měli nechat jenom sami pro sebe. Co ti myslíš? No, zkrátka, že to, že se spolu stýkáme, by nemusel nikdo jiný vědět. Aha. Tak dobře. Ale moje rodiče snad sneseš, ne? Měla jsem tě tuhle neděli pozvat na večeři. Počkej. Vaši už o mě vědí. No, jen když budou překvapený, koho přivedu. No, to budou. A, hele, měla by si tu večeři zrušit. Proč? Víš, já mám dojem, že tvůj táta nebude úplně nadšenej, když mě uvidí. Ale prosím tě, nemusíš se ničeho bát. Táta říkal, že kolegy z práce vždycky rád uvidí. Teda, říkal akorát, že tam je jeden takovej skurvený hajzlík, který kdyby ho potkal, tak mu nejradši dá přes držku, ale... Ale... To nejsi ty, ne? Alice, já jsem neměla vybranou. Ruka trhu se žádá... Počkej, ticho. Tak tohle si potřebuji ujasnit. Ten grázlík vytáhnul na tátu nějaký věci z firmy z jejich počátku a donutil ho, aby v rámci zachování firmy... Ty, cože? Nějaký věci. Jednalo se o korupci. A tohle je vydírání. Ty šmejde. Ty jsi normálně nastoupil na jeho místo. No tak. Ty, víš ty co? Můj táta je stokrát víc čestnější než ty. Vůbec neřekl celý rodině, že si to udělal ty. Já pořád jenom firma. Jasně, ty, já tě tak nenávidím. Ale co, prosím tě, nech mě tu... Sakra, to nemáš dost! Zničíš tátovi kariéru a ještě vošukáš jeho dceručku, aby to bylo komplet. Prosím tě. Ty. Nech toho, uklidně se. No jasně, já mu se pytl má. Utajený vesmír je hovno! Já jsem pocit... Ne, nech to, já jsem tohleto neplánoval. Slyšíš mě? Já se do tebe zamilovala, ty prevíte. Jak si mám teď tátovi podívat do očí? Alice. Jo, milej zlatej, to jsem i tady. Taky něco jiného než ty tvoje starosti. Říká se tomu rozum. A taky trochu toho tvýho štěstí. Tak pozor. Chceš snad moje výhry přičítat nějaký bytomý náhodě? Ale ne, tak jsem to nemyslel. Ale mít já víc štěstí. Štěstí je pro pitomce, kteří se jim opíjejí a přikládají ho k vlastní dokonalosti. Ale pokaždé se nakonec najde někdo, kdo jim ten žebřík štěstí podtrhne. A potom, když letěj dolů, až k úplnýmu dnu si uvědoměj, jak blbej nápad to byl zakládat úspěchy na štěstí. No dobře, ale co jiného může člověk od života chtít, než si ukradnout pár okamžiků štěstí pro sebe. Posloucháš se? Ukradnout? Hovadina. Nakonec, kamaráde, budeš tak jako tak jenom zloděj. Začne to drobností a skončí v lochu. V kriminále lidský duše. Dobře. Tak co je podle tebe důležitý? Abys začal hrát. Zkus svoje štěstí postavit proti mý logice. Takže všechny okamžiky,
chvilkovýho štěstí. Všechny ty okamžiky naprostýho vzrušení. Všechny ty ohromné pocity, které štěstí přináší. A veškerý ten napínavý boj o štěstí. Tak tohle všechno je podle tebe bezcenný? A falešný, a nejen podle mě. Fajn. Tak tuhle hru možná zase vyhraješ. Možná. Tak ji vyhraješ. A dál? Budu spokojený, že všechno je, jak má být. Poctivá vědomá práce nenechá vyhrát dobytka, co obcuje se štěstěnou. Máš pravdu, asi je to tak. Ale víš, co je krásný? Ve příštím tahu zase prohrají. Že tenhle šťastlivec netuší a ani vůbec tušit nechce. Že ty jeho slabý základy už další příčku nevydrží. A tak si zase sedni. A dohraj tah. Ne. Můj poslední tah mě čeká jinde.